Čau lidi, právě jsem tady s Matějem a nachystali jsme si pro vás nový pořad. A ne, jak se naučit na kytaru. Mates, tak čím bych měl začít? První základem všeho je mít tu kytaru. Takže Tome, mám si kytaru. Super, já jsem úplně nýmant a řekněme, že ji mám úplně poprvé v ruce. Jak si vůbec toho mám sednout, jak ji mám držet? Kytaru si vezmeš přibližně takhle do ruky a položíš si ji na pravou nohu. Vyndáš si z kapes všechny věci. Takže chytím kytaru. Vezmeš si kytaru a položíš si ji na pravou nohu. Předpokládám, že jsem pravák, ty taky. Jsi pravák? Ano, jsem pravák. Takže... Takže pro praváky si položíme kytaru pro praváky si položíš kytaru na pravou nohu, ale můžeš... Jasně, na pravou nohu. Takže, máš ji na pravý noze. Můžeš nám nějak pomenovat, jak se ty jednotlivé věci týky tady vůbec jmenujou? Jasně. Takže. Toto je tělo kytary. Jasně. Toto je kobylka kytary. Jasně. Jo. Tady máme krk kytary. Jasně. A tady je hlava kytary, na který jsou, je na ní 6 ledících mechanik. Jasně. Jo. Tady to jsou struny, to každý ví. Jasně. A tady to jsou kolíky. Super. Předpokládám, že když takovou kytaru dostanu poprvé do ruky, tak bude rozladěná. Kde se dá sehnat nějaká ladička, nebo jak vůbec ji naladit? No, začal bych nejdřív tím, jak je napnout. Takže struny se ladí u tajtý kytary nebo u kytar, ladíme tak, že naladíme do takzvaného E standardu. To znamená, že ta kytara je laděná od E struny po nejnižší E strunu, po takzvaných kvartách. Jasně, takže teď mám v ruce kytaru a potřeba bych naladit. Kde najdu nějakou ladičku, nebo jak se používá ladička? Ideální je, když si vezmete telefon, jasně, buď to Apple nebo Android, je to jedno. Jasně. A v App Store nebo Google Play nebo obchod Play si stáhnete ladičku. Jasně. Já doporučuji tuner DA tuner, protože s ním pracuju dlouho a je to podle mě nejjednodušší ladička a ukazuje fakt přesně. Jinak já jsem si vzal App Store, dohledat jsem napsal tuner a vyhodilo mi to taky nějaký ladičky, které jsou zdarma, takže vidíte, že není problém sehnat zdarma ladičku. Dobrý, co dám? Mám ladičku, tu jsem si stáhnul, aplikaci jsem si otevřel. Jak budu pokračovat? Takže kytara se ladí od E. Takže my vezmeme kytaru, vezmeme si trsátko. No, spíš prstem, ty s trsátkem ještě neumíš. Takže si vezmeme prst. Ano, který? Je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Můžeš jí maličkem ladit, je to těžký. Okay. Takže okay. Vezmeš prst. Jasně. A brnkneš na strunu. Nic jiného nedržím. A kam mám položit druhou ruku, abych ji neměl jako prase? Polož si ji tak, aby si netlumil ty okolní struny, jenom tu Ečkovou takhle. Aby si tlumil ty okolní struny, ne tu Ečkovou, přesně tak. A nemačkej to. Jenom položit. A směrem k sobě. Směrem k sobě, je to úplně jedno jak. Přesně tak. Takže teď vidíme, že to máme v oba dva pěkně rozladěný. Takže tady na tady tom displeji my potřebujeme naladit E. Jasně, dáme to tak, aby na to viděla i kamera a ukazuje to nějaký malý písmenka dole, to znamená co? To znamená jaká oktáva, když mám ty. Potřebujeme tam dostat E v Ečko. Takže dodáme prknem a vidíte, že já tady mám D s křížkem, takzvané dis. Takže já potřebuju, když mám Dčko, tak potřebuju o tón vejš. Jasně, a budu točit příslušným kolíkem, to znamená, že se podívám, kam vede ta přesně struna, tak, přesně mě vede tak na ten první a tím budu točit. Na jednu stranu se utahuje, na druhou stranu se povoluje. Jo. Jako šroub, doprava se utahuje. Jo, ideální je, když si dáváte struny nebo když ladíte, tak, že jakoby proti směru hodinových ručiček natahujete ty struny, a po směru hodinových ručiček doprava je povolujete. Takže jsem to řekl přesně obráceně. Nevadí, fajn. Takže my se potřebujeme dostat z mého D na E.
Takže potřebujeme o tón výš. Tak, a jsme na Ečku. Fajn, zkusím udělat to samý. Takže mám utahovat strunu. Utahovat. Ještě. Ještě! Dobrý. My se vlastně potřebujeme ty ladíce dostat na nulu. Takže utřeš dolů, teďka to stáhni dolů. Na tu nulu tady. Přesně tak. Tak. Rozhraný. Teď dáme druhou strunu. Druhou od zhora. To je struna A. A vidíte, jsem mimo. Jinak druhá struna vede k druhým kolikům. Takže já to vytáhnu nahoru. A se na A. Tak to máš teďka ty. Ne, obráceně? Utahovat. Ještě. Ještě nahoru, utahovat. Čím víc utáhneš, tím vyšší tón máš. Dobrý? Jo. Teďka třetí struna od zhora, to je struna D. Ta vede ke třetímu kolíku. Tak a máme to. Co tam má být? Dil. Takže ty potřebuješ nahoru. Ještě. Ještě. Dobrý. Tak, teďka čtvrtá struna od zhora. To je struna G. Jo, a musíte utahovat správný kolík. To se stává i... lepší. Vede to sem. Tak. Co tam má být? G. Jasně. A jak mám udělat, abych nebrnkal i o ty ostatní? Opatrně. Opatrně. Jo, přesně tak. Takže... utahovat? Ty potřebuješ nahoru. Jo. Ne. Povolovat. Povolovat? Mhm. Ještě, povoluj. Tady máš G s křížkem, ty potřebuješ G, obyčejné. Tady chceš na Gčku, přesně tak, dolů. Geniální. Dobrý. Teďka druhou od spoda, to je H, struna H. Takže vidíte, že já jsem teďka na C. Na Ačku, takže já zase potřebuju o tón výš. V českých krajích, jelikož jsme trošičku od Němců, tak ladění je H znamená stejně jako B. Takže v amerických ladičkách máme B a to znamená jako to samé jako H. Takže já používám H, protože jsem tak naučen. Jasně, takže B se rovná H, takže to dává smysl. B se rovná H. Ale máš to tam? Mám to tam. Fajn, dobrá, od spora je to tady ten. Tady ten. Ty potřebuješ dolů. Takže pouvoješ jako po směru hodně kličíček. Přesně tak. Geniální. A poslední struna je struna E a já jsem na dis, takže já potřebuji půl tón výš. Dobrý. Fajn. Ty jsi na F, takže potřebuješ o tón níž potřebuje. Tak, teď ty struny ještě jednou projedeme, jestli to je naladit, protože vy když naladíte tu nejtvrdší strunu, tak ono se to vždycky hne, taky ta, protože je to ze dřeva.
Tak, vidíte, že já mám Ečko ještě rozladěný, teďka Ačko trošičku potřebuji dotáhnout. Teďka Ečko, to jsem přetáhl. H a E. Teď to zkuste, Tomáši. Perfektní, co jsem měl dělat. Takhle. Zase od nejslušší struny po tu... Takže jí musí... Takže jí dotáhni proti směru hodinových jebčiček. Máš jí dobrou, trošku dolů. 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 Dobrý, tak teďka tu, tady tu druhou. Ačko by tam mělo být. Dobrý, Dčko. Dobrý, to bych daleko hospodskou toleranci, tohleto. A nebo bych měl udělat? Trošičku povolit tu strunu, ale o kousíček. Bylo moc. Dobrý. Dobrý, takže čtvrtou, to je tady. Gčko, to máš dobrý. Tady. Dobrý. Bčko, dobrý. Tak, geniální. Paráda, tak jsme... Kytara je naladěná. Dobrý. Nic těžkýho, jen to chce trošku cyku. Otázka 5 minut a máte to ready. Přesně tak.